Já mám dotaz na pana Stropnického. Jestli byste byl pověřen nějaký ve ministerstvu, tak jestli by to bylo opět ministerstvo kultury a jestli byste mohl na něm něco změnit, tak co? Děkuji. Děkujeme. Tak. Na rozdíl od mnoha politiků si to nepřečet z papírku. To řekl z patra, což je bezvadný. Helejte, to patří do stejného ranku dotazů, jako bude koalice, nebude koalice, budeme ve vládě. Víte, mně to přijde trošku nevkusný o tom jakoby mluvit dopředu. Já nevím, tak já ti můžu slíbit, že i při našem úžasném vítězství třeba hypotetickém nebudu ministrem zemědělství. To ti můžu slíbit na beton. Jo. Takže takhle bych na to odpověděl, ale možná spíš, co by se tam dalo změnit. Strašně moc věcí. Určitě by nemuselo být větší to ministerstvo. Mělo by mít srovnatelné peníze, řekněme, jako mají ministerstva podobného typu ve srovnatelných zemích. A jednu takovou novinku bych možná rád řekl, kterou máme v programu, byť je v kapitole místního rozvoje. My jsme se s paní kolegyní Jourovou o tom docela podrobně bavili a přijde nám úplně organický, aby agenda turistiky byla spojená s agendou kultury, protože proč sem jezdí cizinci? Kvůli památkám a tak dále a tak dále. A tohleto propojení, který přináší nemalý prostředky sem a který vůbec nejsou zohledňovaný při financování kultury a neexistuje tam vůbec žádná vazba, to je prostě dlouholetá chyba. Čili tohleto, jestli tě uspokojí, jenom takhle stručně. Super, Martine.